Čau lidi, tady Lukáš, já vás zdravím. Přátelé, víte, že se RegioJet absolutně zdokonalil ve svém zpoždění? Ano, hejte se, hned se k tomu dostaneme. Dokázali přes 592 minut mít zpoždění, a to ze směru Praha, nádraží Rijeka. A vy víte, že jsem tím vlakem jel, takže ne tu tě zpožděným, ale celkově. Já když jsem tím vlakem jel, tak to mělo něco přes 300 minut zpoždění. No a my si dneska probereme a jdeme si to přečíst. RegioJet končí se sezónou vlaků do Chorvatska. Poslední vlak nabral zpoždění přes 9 hodin, přátelé, tak jsou se zdokonalili. Podle dopravce jsou zpoždění způsobena velkou výlukou v Chorvatsku. No já bych to tady tvrdil. RegioJet již zítra přiveze do Česka poslední z letních sérií vlaků mezi Prahou, Rijekou, tam jsem byl já, a Splitem. Cestující na poslední spoje se musí obrnit trpělivosti. RegioJet nezvládal obrat soupravy v Česku a včas a do chorvatského Ogulinu dorazil se zpožděním 562 minut. No tak to je masakr. Pokračujeme ve čtení dále. Od září jezdí vlaky RegioJetu do Chorvatska jen s jednou soupravou třikrát týdně. Vozy z druhé soupravy dopravce zařadili na jiné výkony. Už včera přitom přijel vlak z Chorvatska se 4-hodinovým zpožděním, kvůli kterému nestihl včas obrat a odjel zpět později. Zpoždění cestou ještě výrazně narostlo. Ogulinu byly vlak podle stránek chorvatského správního dopravce státního zpožděn o 562 minut. Část vlaku pokračovala do Rijeky a do Splitu byl odřeknut a v Ogulinu si cestující přestoupili na autobusy. Ve směru ze Splitu jedou autobusy. Podle manažerky zahraničních projektů RegioJetu je důvodem zpoždění v posledních dnech rozsáhlá výluka v Chorvatsku, kdy vlak musí jet odklonem přes Bjelovar a dýzlovou lokomotivou v úvrati. Do toho byla o víkendu ještě výluka mezi Břeclavou a Kuty a vlak musel jet přes Holič a Hodonín. Větší prdele si vlak fakt nemohli. Pro RegioJet jde o 3. sezónu provozu vlaků do Chorvatska. Dopravce na konci června oznámil, že prodal 62 000 jízdenek, jedna i moje. Kompletní statistiky za celou sezónu má zveřejnit po dojezdu posledního vlaku, takže bude to se zpožděním, očekáváme tedy pravděpodobně zítra. Loni prodal téměř 100 000 jízdenek. Tolik RegioJet. A my si to můžeme i názorně ukázat za chvíli, o jaký teda ty úseky šlo. Jelikož jsem v tom úseku jel v měsíci červenci a to, co paní manažerka nahlašuje, nebylo tak mimořádně mimo ty Kuty, kde jsme teda taky oxidovali, to vám taky můžu ukázat na těch videích a mám na to i důkazy, takže si to potom probereme postupně. Co se týče mě, já když jsem do toho vlaku nastupoval, tak už z Prahy měl 30-minutové zpoždění, které se narůstalo prostě kompenzačně, ale zase do Rijeky jsme přijeli jenom o 15 minut zpoždění. Ovšem, cesta hrůzy byla cesta zpět. No a o tom si taky ještě mrkneme, popovídáme, ale vás by zajímalo, o kterých těch úsecích ta paní manažerka teda tak vysloveně krásně povídala a rozvážnila se. A kde ty chyby vlastně tak pravděpodobně jsou? Problém číslo 1. Chorvatsko. Jak jste slyšeli, tak já, když jsem tam jel, tak vlak jel přes Geognes, Koprivnicu, Kníževci, Vrbovec, Dugo Selo do Záhrebu. A tady se jednalo o přeložku trati. Tím pádem vlak byl i pro nás odklonem přes Bjelovar. Bjelovar se jezdil úvratí opravdu z Křiževce do Bjelovaru, kde se přepřehoval se zpátky vlak na elektrickou trakci. Čímž pádem, to vidíte i ty na tom obrázku, byla výstavba přeložky tratě mezi Geognesem a Záhřebem, směr teda na Dugo Selo, Vojakovič Klaštar a dále na Karlovačku. To znamená, že tady ten vlak jezdil se sníženou rychlostí a i my jsme jeli teda, přátelé, v úvrati. Je pravda, že když se podíváte, že Chorvati s tím hodně makali. Tady ten vlak jel místo 100 km/h stále kolem 40 km/h, trať neměla autobloky, byly tam prostě takový zvláštní cedule, jezdilo se tam vlastně, jak se říká lidově, na žezlo. Tady ten úsek je dlouhý 161 km. Je pravda, že tady i náš vlak nabral značný zpoždění. Je to pravda, ale zase, když tomu připočteme zpoždění, které nám udělali Maďaři při cestě do Chorvatska, které činilo o 3/4 hodiny pozdní odjezd, neřekl bych, že úplně to tak jako je na té hraně, co se tak na to rádi vymlouvají. Tady už vidíte novou trať, která právě se staví právě na Dugo Selo směr na Karlovačku. Takže to je problém číslo 1, který teda oni právě nahlašovali. Tuto už je stanice právě Majanec, přes kterou jsme už jeli s elektrifikovanou lokomotivou. Takže my jsme museli do Bjelovače a do Bjelovaru, Bjelovač jsme museli teda taky dýzlem. Nevím, jestli tuto byla ta největší zapříčiněná právě to zpoždění zaviněné. Velmi zranitelným bodem je Ogulin. V Ogulinu se souprava rozděluje na půl. Ta souprava se rozděluje někde za 10. vozem, má většinou 16 až 18 vagonů, kde se právě v tom Ogulinu teda rozděluje. Jedna část pokračuje do Rijeky, což je hodina a půl cesty, a druhá část ještě dalších 7 hodin cesty směřuje právě směr Split. Tady na tom malém nádraží, na kterém vidíte i mě, se právě ta souprava roztrhává a obrací a vymyká se, nebo se musí vyměnit ještě ze klasickými spoji z chorvatských státních drah, což byl velký problém, takže nám třeba nechali 15 minut, vlak oddělili a pak jsme zase stáli 20 minut odstavení prostě na odstavní kolej, než nás zase složili a přesunuli a dali nám zase tu chorvatskou lokomotivu, kterou jsme zase potřebovali právě směr do Rijeky. Je to docela hodně náročný úsek a celou cestu vlastně všem bylo vysvětlováno, že když se to zpozdí o 2 hodiny, že do Splitu pojedu autobusama. A i hezky Cocik to popsal, že vlastně hodně lidí vlastně se vždycky bojí, jestli dojede nebo nedojede právě do Splitu. Ale myslím si, že zrovna je s vlakem do Splitu není výhra, spíš byla výhra tím autobusem, protože většinou do Splitu všem tím RegioJetům klekla klima, jak jsem si měl doslech. Jakmile překonáte Ogulin, tak už máte za sebou vlastně všechno. Jak se říká, kdo přežije Ogulin, už přežije všechno a od té doby vlastně už ta poslední 2 hodiny, dejme tomu, jsou velmi příjemné a vlak už vlastně většinou není ničím vlastně zastavován a krásně proplouvá. My jsme akorát v Dreveníku, jsme se vymíjeli s nákladní soupravou, ale pak už takhle krásně přijíždíte vlastně k tomu Jadranu, kde se vám vlastně otvírá rijecká část, církvická část a také se vám otvírá část Drmalu. Takže kdo už jel sem, tak to už je taková ta proplece těma skálama, tak už jste vlastně v bezpečí a už jste vlastně na místě určení. Neříkám, že by to byla nějaká pohroma, ale tady vlastně už se nic zvláštního vlastně nevstane ani v jednom ze směrů. No a to už jste v Rijece. No a teď ten problém další, který tam nastává. Ten obrovský problém nastává ne v odjezdu do Rijeky nebo v příjezdu mezi Oglem a Rijekou, ale vznikává na maďarské hranici, kde vlak, to vidíte i v mém videu, když si ho dáte, máte v odkazu, když se na to podíváte, kde vlak na hraniční kontrole strávil 3 hodiny zbytečný, což je obrovský problém. Chorvatsko-maďarská hranice, kde Maďaři dělají velké problémy. Druhým problémem je nekvalitní tratě, co se týče na území Slovenské republiky, kde vlak prostě jede pořád 50, 60, 40 a dokonce vlastně se stalo i to, že ten vlak vlastně, ačkoliv to byl mezinárodní expres, a jak už takové by měl mít absolutní přednost, tak dokonce ho pouštěli před něj v obyčejní nákladní vlaky, ani ne nexáky, ale úplně v obyčejní nákladní vlaky. Takže ten problém začíná ve 2 místech a to je Maďarsko a je to Slovensko. Já vím, že se vám to nebude líbit, ale vidíte to sami. My jsme tím vlakem jeli, přes Bratislavu ten vlak jede pořád 40, takže jenom přes tu Bratislavu vlastně místa, abyste to jí projeli za 15-20 minut, tak jdete skoro 3/4 hodiny. A druhý problém je, že ten vlak vlastně mu dávají přednost vlastně všem vlakům mimo toho vašeho RegioJetu, který vlastně je teda braný jakoby chorvatský expres. Což je velký problém, zažili jsme to i my a máte to i v tom mým velkém videu. To uvidíte, kdy ten vlak vlastně před ní pouštěli pomalu i lokálku a všechno možné. Takže na Slovensku to zpoždění bylo druhý velký, který vznikalo a za druhý ten vlak zastavovali všude ve stanicích prostě a pouštěli přední lokálky a dokonce před nás pustili i v osobách. Takže ten náš vlak cupital prostě krok, přes Slovensko, takže my jsme se těšili všichni, že Maďarsko překročíme, kde to bylo podobné, kde prostě pomalu i žába na polích měla větší přednost než RegioJet vlak, ale na Slovensku se to opakovalo. Takže ten velký problém vzniká na slovenské a maďarské straně, kdy itinerář vlaku, teda přesně řečeno grafikon, je psaný na poměry české a chorvatské, kde slovenská strana prostě s vlakem dělá si svým způsobem, co chce. Takže se vám stane, že ten vlak tam prostě to zpoždění nabírá. což je teda opravdu špatný. A teď mi konečně nejdete kamenovat, že nadávám na Slovensko, já jsem to jel tam i zpátky. A oba dva směry přes Slovensko byly prostě opravdu tragédie. Jak vidíte sami, mezinárodní vlak, ne aby jel rovně po hlavní koleji a pokračoval v rychlosti, tak tady vidíte sami, jak je odkláněný přes nákladový nádraží, kde jsme prostě jeli 40 a vede nás dělali běžný posun. Tady vidíte stanici Petržiálka, vlastně, kde vlastně my objíždíme úplně tu hlavní kolej, což je teda trošku mimo. Když jsem to říkal i tím stevardům, tak říkali, jo, to se tu často stává, běžně ty vlaky tu nabírají právě kvůli tomu právě to zpoždění. 9 hodin už je celkem hodně velký zpoždění. Já když jsem jel z Chorvatska do Čech, tak jsme nabrali 300 minut, což byla vysloveně tragédie a uvědomil jsem si jedno, že ten vlak vlastně přijížděl ve 13:00 a vlastně za hodinu a půl měl odjezd. Pokud ten vlak ale přijede o 4 hodiny později do Prahy, tak ho vlastně otočej, no, musí ho uklidit, takže to se stalo mně, když jsem jel do Chorvatska, tak právě jsme čekali půl hodiny na uklid vlaku, kdy náš vlak vlastně, když jsme měli nastupovat teprve vlastně půl hodiny předtím, přijel teda do Čech a jeli jsme o půl hodiny zpoždění, ale to se dalo nahnat. Jenomže když ten vlak opravdu jedete jenom z jednou soupravou, za mě jezdili dvě, tak za ně Kyvadlově a my jsme se v Ogulinu vyměňovali. To znamená, v Ogulinu ta lokomotiva, která jela z Čech, si zase vzala tu soupravu a vlastně do Čech. Ale teďkom vlastně jede jedna souprava durch, tím pádem já jsem s tím chtěl jet taky na otočku, a ještě jsem nejel, protože vlastně já jsem se ani to nadravo nevykoupal, protože ten vlak by nabral 9 hodin zpoždění. Jo. Tady vidíte vlastně, jak jedeme, jak před nás vlastně pouštěl ještě vlak. Je to opravdu nedořešený a taková prostě krabice měla větší přednost než prostě Mezinárodní expres a takhle krokem jsme jeli prostě přes celou Bratislavu a až teda k hraničnímu přechodu Kuty na horu, kde jsem byl ještě několikrát odložen. Fakt, vidíte to v mém videu, v konci videa budete mít na to odkaz, kde si vydržíte tu hodinu 10 minut, si to zkouknout z té cesty 18 trvala na 20 hodin místo 17 hodin, takže z té 20 hodinové cesty tu hodinu si vydržíte, tak si myslím, že pochopíte, o čem tady v tom videu teda jde pouta vyprávění a jde řeč. Ono se to těžko popisuje, když se s tím nikdo nejel. Já jsem byl z toho zaražený, že se to může stát takový zpoždění a opravdu, přátelé, stalo se. Ještě víc lituju ty lidi, si každou půl hodiny poslouchali, že ten vlak je zpožděn z důvodu výluky na trati nebo z neočekávané výluky, je katastrofa. Tady vidíte, jak jsme takhle jeli přes Slovensko, přátelé, i my. To nebyl jediný problém, takhle prostě ten vlak to RegioJetu opravdu po těch bočních kolejích je pouštěný. A takhle ten vlak tam byl na tom Slovensku přepouští, čímž pádem to zpoždění narůstá úplně diametrální řadou, kdy prostě jste opravdu úplně v koncích a nervy vám tečou a vemte si, že tam jsou tam kuřáci, ti se zakouří na stanici nebo prostě ti si teď protáhnou na vystoupit si z toho vlaku a vyslovně nemají šanci, protože ten vlak prostě se takhle prcasí x hodin navíc. Ono jako 17 hodin ve vlaku by zavřený jako vězeň, jedna věc, aby měl zavřený potom 21 hodin a němu dokonce ty chudáci dňom by zavřený 27 hodin, když jsem to spočet, tak si vám řeknu, že to opravdu teda už je potom jako na hranici opravdu lidství a únosnosti. A můžu říct, že i ta souprava po 17 hodinách nevypadá na toaleta úplně fresh. Je to taky hodně v lidech, to zazdívám RegioJetu, ale je to hodně v lidech, protože lidi málo kdy udrží nějakou hygienu, takže my jsme potom už prostě od Slovenska ten záchod prostě byl katastrofální a největší strana je, že si ty lidi zlikvidovali záchod v 15. a 16. vagonu a chodili prostě do té 14. chodili teda na ten jeden záchod, který za chvilku znesetili taky, protože lidi jsou prasata. Tady už vidíte příjezd do Bratislava, hlavná stanica, kdy jsme teda přijeli my, kvůli tomu všemu jsme přijeli o další 100 minut zpoždění. Říkám, všechno budete v tom odkazovém videu, který máte na konci videa. Takže přátelé, tady vidíte, jak mohlo vzniknout zpoždění RegioJetu v Chorvatsku. No a tady už máte ty Kuty, tady jsem vám to ještě slíbil, tady byla ta oprava v těch Kutech, kde vlastně se opravovala trať, kde i my jsme jeli po jedné koleji, ovšem my jsme nejeli přes tu prdel Hodonín, my jsme ještě pokračovali dál na Brno, chudáci ty, co je přes Hodonín. My jsme teda dokonce jeli úplně oklikou, náš vlak jel z Brna přes Golčův Jeníkov do Kutné Hory, Kolín a Prahy. vlastně jsme po původně starém koridoru, kde ten vlak jede 70-80, opravdu šílenost, kde prostě zase ten vlak dostával takový zpoždění, že nám už opravdu z toho tekly nervy. Já si myslím, že by RegioJet měl ten grafikon postavit tak s nějakou rezervou a měl by si vybírat jiné trasování toho vlaku a měl by si tam dávat více jakoby místa pro ty přepřahy a víc místa pro i tu hraniční kontrolu, protože grafikon ukazuje hraniční kontrolu něco kolem 30 minut, kdežto hraniční kontrola v realitě trvá 3 až 4 hodiny a maďarský celníci si dělají s tím vlakem, co vlastně chtějí. Přátelé, tak to je ode mě všechno. Dneska se to měl jako takový podcast a doufám, že jste pochopili, kde ty problémy mohly v tom RegioJetu vzniknout. Pro vás ostatní zkoukněte si moje video, který máte teď v odkazu videa, budete ho tam máte a tady uvidíte to peklo zvaný cesta Chorvatsko, Praha a můžeme říct, že i české dráhy byly masakr. RegioJetu bych hlavu úplně za všechno netrhal. RegioJet úplně ve všem taky nejede. Mějte se moc krásně, já se s váma loučím. Ahoj Luky, čau.